Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Om Namo Vasudevaya. Narayanam Namaskrityam Naram Shiva Narottanam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jamudirayat Nastabeju Abhabatresu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Uttamastuke Bhaktir Bhavati Naistike. We are reading from the 10th canto, chapter 84, text 63. Ve Srila Bhagavatam z 50. kapitola 84, sukha 63. Rahakalpa Sakul Kusalam Rahakalpa Chakushalam Rahakalpa Sakushalam Rahakalpa Chakushalam Bhratarvona Charamahi Rahakalpa Charamani Aduna Shimadandaksam Na Pashama Purasataha Bhakakalpa Sakusalam Bhratarvona Charamachi Aduna Shimadandaksam Na Pashama Purasataha Bhakakalpa Sakusalam Bhratarvona Charamahi Aduna Shimadandaksha Na Pashama Purasataha Bhakakalpa Chakushalam Bhakakalpa Sakusalam Bhratarvona Bhratarvona Charamahi Aduna Shimadandaksha Na Pashama Purasataha Bhakakalpa Chakushalam Bhakakalpa Sakusalam Bhratarvona Charamani Bhratarvona Charamahi Shrimadandaksha Aduna Shimadandaksha Napashyama Purasataha Na Pashama Purasataha. What is this, please? Bhakakalpa Sakusalam Bhratarvona Charamahi Aduna Shimadandaksha Na Pashama Purasataha Bhakakalpa Sakusalam Bhratarvona Charamahi Aduna Shimadandaksha Na Pashama Purasataha. What translation? Prague. Previously. Akalpat. Because of incapacity. Jelikož jsme nebyli schopni. Cha and Kusalam welfare. Dobro. Prataha o brother. O bratře. Vaha kyo.
tvoje. Na acharama. We did not carry out. We did not carry out. Nedělali jsme nic pro. Indeed. V skutku. Adona. No. Nyní. Shri. With opulence. Bohatství. Mada. Due to the intoxication. Kvůli opojenosti. Anda. Blinded. Zaslepené. Aksha. Whose eyes? Jejichž oči. Napashama. We fail to see. Nedokážeme vidět. Gora. In front. Před. Sata. Present. Přítomného. Translation and purport by the disciples of A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki. Previously, dear brother, we did nothing to benefit you because we were unable to. Yet, even now that you are present before us, our eyes are so blinded by the intoxication of material good fortune that we continue to ignore you. Dříve jsme nic nedělali pro tvé dobro, drahý bratře, protože jsme toho nebyli schopni. Ale přesto, že jsi nyní přítomen před námi, naše oči jsou tak zaslepené omamným hmotným štěstím, že tě nepřestáváme přehlížet. Purport. While living under the tyranny of Kamsa, Vasudeva was unable to do anything to help Nanda and his subjects to defend themselves against the many demons sent from Mathura to kill Krishna in Balaram. Když Vasudeva žil pod Kamsovou hrůzovládou, nebyl schopný udělat nic, aby Nandovi a jeho poddaným pomohl bránit se proti mnoha démonům, posílaným z Mathury zabít Krišnu a Balaráma. This purport by Srila Vishwanath Chakravarti Thakur. In this verse, he describes his ingratitude. V tomto verši popisuje svoji nevděčnost. Previously, I did not repay you. Dříve jsem se ti neodvděčil. Because of suddenly being imprisoned by Kamsa. Cože mě najednou uvěznil Kamsa. But now, after Kamsa is being killed, ale teď, když Kamsa byl zabit, although I'm free, já jsem volný, now I'm being blind by wealth. Teď jsem zase oslepen bohatství. I do not see you being blinded by wealth. Já nevidím, že ty bys byl oslepen bohatstvím. So one line purport of Jiva Goswami. A tady je Jiva Goswami, píše. We do not see you even though you are present in front of us. My tě nevidíme, i když jsi přímo před námi tady stojíš. What to speak of when you are far away? Na to, když jsi někde daleko. The last purport is from Sanatana Goswami. A výklad od Sanatana Goswami. Previously, after Kamsa was killed, dříve, poté, když byl zabit Kamsa, and we attained wealth, my jsme získali bohatství, we did not associate with you in joy. Tak jsme se s tebou radostně nezdružovali. Now we do not see you. Teď my tě nevidíme. Though you are standing in front of us. Když stojíš před námi. Because we are blinded by wealth. Protože jsme zaslepeni bohatství. Because of the increase in family members. Protože máme hodně rodinných členů. We look elsewhere, ignoring you. Se díváme jinam a tebe ignorujeme. Oh, we do not see you first. My tě nevidíme nejdříve. Though you are proper in conduct. Ačkoliv se chováš správně. We do not give regard with affection conduct because we have lost knowledge.
tak my si tě neodličujeme s hezkým chováním nebo nákonností, protože nemáme poznání. Om Ajnanati Mandasya Chananjana Shakam Sakshurmiritam Yena Tasmi Shigare Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Uttaleshvam Upkadamyam Vadanti Svadantikam Vandeham Shio Shiyudabham Kamalam Shiom Vaishnavam Shim Shri Rupam Jagajatam Sakanaraganatam Vitam Tam Sajivam Satvaitam Sarvutam Paritam Saitam Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sankanalita Shivishakam Vitam Shri Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandha Jatpate Kopesha Kopka Kanta Radha Kanta Namastate Tapta Kansna Gauri Radhe Vrindavaneshwari Vishabhani Sutta Devi Pranamama Epi Panka Kalapta Vishan Kripasan Vavishan Patnam Pavanabhyo Vaishnavyo Namo Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasana Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Krishna Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swami Tinamini. Namaste Saraswati Devi Gautami Pachari. Nirvishesha Sringavadi Paskacharya Jasat. Srila Prabhupada Ki. So far, Vasudeva is speaking to Nanda Maharaj. And he said, before we could not reciprocate with you because we were imprisoned by Kamsa. Kamsa said, sent all these demons to Vrindavan to kill Krishna, but nothing we can do. Kamsa posílal do Vrindánu všechny ty démony, aby zabili Krishnu, aby jsme nemohli s tím dělat. And now we are blinded by Bala. We have been put on the throne, and yes, all this opulence comes our way, and we are blinded, intoxicated by these opulences. No, teď, když jsme se dostali na trůn, tak jsme oslepeni a intoxikováni všemi těmi druhy bohatství, které s tím přichází. So now we don't have time to reciprocate with you. Too busy with other things. Teďka nemáme čas, aby jsme se tě odvděčili. Máme moc jiných věcí. We are too busy Jsme příliš zaměstnáni. with things of this world. S těmito světskými věcmi. Material intoxication. Hmotné omámení. Of course, Vasudeva was in the service of Krishna. Samozřejmě Vasudeva sloužil Krishnovi. And was ruling the kingdom on his behalf. A vládnul tomu království v jeho zastoupení. But he knows the danger of intoxication, material intoxication. On ale zná nebezpečí toho hmotného omámení. What's the effect of material intoxication on our heart? Jaký je účinek hmotného omámení na naše srdce? Queen Kunti praised the Lord Krishna. Královna Kunti se modlí k Krishnovi takto. A good aristocratic birth, Dobré aristokratické zrození, a lot of wealth, bohatství, good education, dobré vzdělání, and beauty, krása. they are like intoxications. To jako opojení. And when one is under these intoxications, Když někdo je takto opojen, one cannot pray feelingly to Krishna. Se nemůže modlit s upřímnými pocity ke Krishnovi.
Because you, Krishna, you are the property of those who are impoverished, who are poor. Že ty, Krishna, si vlastnictvím těch, kdo jsou hmotně schudlí. So the more one becomes attached to things in this world, the more one is covered by ignorance. Čím více je někdo připoután k věcem v tomto světě, tím více je pokryt nevědomostí. That of course, Vasudev, he got a lot of honor. Vasudeva dostal hodně úcty. When Krishna arrived at the Kurukshetra, for the time here of the sun eclipse or the moon sun eclipse, I think that. Když Krishna přijel na Kurukšetru v době toho slunečního zatmění, Although the residents of Vrindavan arrived, všichni obyvatelé Vrindavanu tam přijeli, but it was when Krishna arrived, it was loudly proclaimed, the son of Vasudeva has arrived. tak když tam přijel, Krishna, the son of Vasudeva has arrived. když tam přijel Krishna, tak bylo hlasitě vyvoláváno, Krishna, syn Vasudeva, právě přijel. But Nanda Maharaj was was not impressed by it. Ale na Maharaj to nedělalo dojem. That he saw Krishna as his son. On viděl Krishna jako svého syna. When Uddhav was visiting Vrindavan, Když Uddhava navštívil Vrindavan, he said to Nanda Maharaj, řekl Nandovi Maharajovi, you think Krishna is your son, si myslíš, že Krishna je tvůj syn? but he's not your son. No, on není tvůj syn. He's the Supreme Lord, the source of the entire creation. Je nejvyšší pán, zdroj všeho stvoření. He's situated in everyone's heart. Je v srdcích všech. What was the reply of Nanda Maharaj? Co mu odpověděl Nanda Maharaj? Nanda Maharaj said to Uddhav, oh, I forgive you. You are not so much experienced, Uddhav, and you are younger than me. Nanda Maharaj řekl, Uddhavo, já ti odpouštím, protože ty nejsi moc zkušený a jsi mladší než jsem já. Are you thinking I don't know who the Supreme Lord is? Myslíš, že já nevím, kdo je nejvyšší pán? We are worshipping also every day the Salagram Sila. My tady taky každý den uctíváme Shalagram Shilu. But my Krishna is not Narayan. Ale můj Krishna to není Narayan. Narayan is Satya Sankalpa. It's always truthful. Narayan je Satya Sankalpa, neustále mluví pravdu. But my Krishna speaks lies. Ale můj Krishna lže. So how can you say that? And Lord Narayan, it's always fully self-controlled. Pan Narayan je neustále plně sebeovládnutý. If we don't feed Krishna in time, he becomes very angry. Ale když Krishnovi nedáte včas najít, tak se velice rozlobí. So how can he be Narayan? Tak jak by to mohl být Narayan? Anyway, there's a difference between Nanda Maharaj and Vasudeva. To je rozdíl mezi Nandou Maharajem a Vasudevem. Vasudeva is in the Vaikuntha mood. Vasudev je v nádě Vaikunty. And Nanda Maharaj is from Goloka Vrindavan. Nanda Maharaj je z Goloky Vrindavan. It's a different intensity of love. To je jiná intenzita lásky. It is said here when the sages, before we heard that the sages in this chapter have spoken to the assembly of the Cries and to Vasudeva.
Předtím jsme slyšeli, jak ty svědci promlouvali před tím shromážděním kurovců a Vasudevou. And the sages also declared that Krishna was the Supreme Lord. A ty svědci taky prohlásili, že Krishna je nejvyšší pán. And that influenced the prema of Vasudeva to a certain extent. A to ovlivnilo prému Vasudevy do určité úrovně. He became for some time aware that Krishna was the Supreme Lord. Na chvíli si uvědomil, že Krishna je nejvyšší pán. But we see this beautiful Vaishnava relationship. Vidíme, jaké tady mají krásné vaishnavské vztahy. It's humility Je pokora. that, and we see how Vasudeva is presenting himself as, yes, I'm just conditioned by this intoxication. What can I do? Vasudev tady říká, že se dá dělat, že jsem podmíněn, jsem takto omámen, co můžu dělat. So Srila Prabhupada explains in Taking Nectar of Devotion, says attitude in Krishna consciousness is everything. Prabhupada říká, myslím, v nektaru udanosti, že ve vědomí Krishny je všechno založeno na postoji. The advancement in Krishna consciousness depends on one's attitude. Náš pokrok ve vědomí Krishny záleží na našem postoji. And we see here Vasudeva has this very humble attitude. Tady vidíme, jak Vasudeva má velice pokorný postoj. He's not asking any honor for himself. Nevyžaduje žádnou úctu pro sebe. Amani namadani. And he gives honor to all others. A dostává úctu všem ostatním. But this is very important also in our daily practice of chanting the holy name. To je taky velice důležité pro naše denní praktikování zpívání svatého. Was the attitude we need to adopt. To je postoj, který musíme přijmout. Trinata Pishnechne, Tarabi, Shaisne, Amanadana, Kirtanian Sdami. One should be more humble than the grass in the street and more tolerant than the tree. Měli bychom být pokornější než táva na ulici a snášeli nejvyšší strom. And one should not ask honor for oneself, but give all honor to others. Neměli bychom vyžadovat žádnou úctu pro sebe a dávat veškerou úctu ostatním. Na dánam na džanam nasundin kaptavašíš kami janma jamamishvae bhavta bhakti ahait kitvae. The Lord Chaitanya continues and says, I do not desire any wealth, any followers. I don't desire beautiful women. A pan Chaitanya pokračuje dál, já netoužím po žádném bohatství, já netoužím po krásných ženách, po následovnicích. I only want your causeless devotional service. Chci pouze tvůj bezpříčinnou oddanost. Birth after birth, so it does not want even liberation. A zrození za zrození, to znamená, že neprosí ani o osvobození. So these are favorable attitudes for chanting the holy name. Takže toto jsou příznivé postoje pro zpívání svatého jména. But Srila Prabhupada especially advises us to chant the holy name like a child crying for its mother. A Srila Prabhupada nám radí, že máme zpívat svaté jméno stejně jako malé dítě křičí na matku, volá na matku. In the Signs of Self-Realization, chapter 5, Srila Prabhupada writes, V nauce o seberealizaci Srila Prabhupada píše v kapitole 5. these three words, namely Hare, Krishna and Ram, To tři slova, Hare, Krishna a Rama, are the transcendental seeds of the Maha Mantra.
svý transcendentální semínka Mahamantra. The chanting is a spiritual call for the Lord and his energy to give protection to the conditioned soul. Zpívání je duchovní volání podmíněné duše a ke Krišnovi, aby nám dala ochranu. This chanting is exactly like the genuine cry of a child for its mother's presence. Toto zpívání je přesně jako volání malého dítěte po matce. Mother Hara helps the devotee achieve the Father's grace. Matka Hara pomáhá oddanému získat otcovu milost. And the Lord reveals himself to the devotee who chants this mantra sincerely. Pán sám sebe vyjeví oddanému, který zpívá tuto mantru upřímně. So the first element here in this crying as a child for the mother Takže první element v tomto pláči dítěte po matce is a feeling of helplessness. je vlastně pocit bezmoci. So this mood of a child calling for mother has a few different nuances to it. Takže tento pláč dítěte po matce má několik různých niancí. So one is the feeling of helplessness. Jedna je tedy ten pocit bezmoci. A child cannot survive without a mother's care. Dítě nedokáže přežít bez péče matky. When children have good parents, they don't need to think about their own maintenance or protection. Když děti mají dobré rodiče, nemusí přemýšlet o svém vlastním udržování a ochraně. If they are hungry or thirsty, they go to their mother. Když mají hlad nebo žízeň, jdou za matkou. If they are tired, they climb on a mother's lap and go to sleep. Když jsou unavené, tak vylezou matce na klín a jdou spát. If they are frightened or distressed, they run to the mother for shelter. Když jsou vylekané nebo vystrašené, tak běží za matkou pro útočiště. And the mother is very happy to provide whatever is needed. A matka je velice šťastná, že může dát, co potřebují. Because that's the nature of the relationship. To je povaha toho vztahu. So similarly, A podobně, when we chant with a mood of dependence on Krishna, když zpíváme s náladou závislosti na Krišnu, and we pray, Krishna, your material energy is so strong. modlíme se, Krišno, tvoje hmotná energie je tak silná. I cannot overcome my material attachment and illusions on my own. Já sám nedokážu překonat své hmotné připoutanosti a iluze. I'm hopelessly caught up in body identification. Jsem beznadějně chycený v tom stotožování s tělem. I need your help. Potřebuji tvoji pomoc. Krishna is very happy to accept our invitation and comes to rescue. Krišna je velice šťastný a přijme to naše pozvání a přijde nás zachránit. So Srila Bhaktivinoda Thakur, he writes in Oe Vaishnava Thakur. Bhaktivinoda Thakur píše básni Ohe Vaishnava Thakur. Ekaki amaranai pai bala harinama sankirtane Tome kripa kore shada bindu diya Deo Krishna namadane. So, alone I do not find the strength to carry on the Sankirtan of the holy name of Hari. Já sám o sobě nenacházím sílu, abych pokračoval v Sankirtanu svatého jména Pána Hariho. So please bless me and give me one drop of faith. Prosím, dej mi požehnání a dej mi jednu kapku víry. A drop of faith with which to obtain the great treasure of the holy name. Jednu kapku víry, s kterou získám poklad svatého jména. So that's the first aspect, is helplessness. Ten první aspekt je ta bezmocnost. In reality, we depend
on Krishna for everything. Ve skutečnosti my závisíme na Krišnovi pro všechno. Materially and spiritually. Hmotně i duchovně. So that's helplessness. The second aspect of this crying, like as a child for a mother, is the focus. To je ta bezmoc. Ten druhý aspekt z toho pláče je koncentrace, fokus. The focus or intensity. Koncentrace nebo intenzita. So another meaning here is that when the child cries for the mother, is focused on one person. A další význam je, že když dítě pláče po matce, tak je koncentrované na jedinou osobu. The relationship between the child and the mother is extremely close. Vztah mezi dítětem a matkou je extrémně blízký. It is exclusive. Je exkluzivní. When a baby cries, there may be thousands of people who are willing, able to help. Když dítě pláče, může tam být tisíc lidí, kteří by mu chtěli pomoct. But no one can console the child. Ale nikdo nedokáže to dítě utítit. Even the father is often at loss in stopping the baby's crying. Ani otci se často nepodaří, aby to dítě přestalo plakat. The baby wants only its mother. Dítě chce jenom jeho matku. So the crying is specifically directed toward the mother. Ten pláč je zaměřen specificky na tu matku. There is a feeling towards the mother that I'm yours. Tam je ten pocit k té matce, že já jsem tvoje. So when we chant the holy name, we should totally and exclusively focus on Krishna. Takže když my zpíváme svaté jméno, tak se musíme úplně a exkluzivně koncentrovat na Krishnu. When we chant, let all other relationships in this world fall away. Když zpíváme, tak bychom měli nechat všechny ostatní vztahy v tomto světě na straně. And connect to that one person who is always there for us. A spojit se s tou jedinou osobou, která je tady vždycky pro nás. Who is with us since time immemorial in our heart. Která je s námi od nepaměti v našem srdci. He accompanied us for many lifetimes. Doprovází nás po mnoho životů. He's our best friend. Je náš nejlepší přítel. He's our well-wisher. Je náš dobrodinec. And all other relationships will come and go. Ty ostatní vztahy přichází a odchází. But this relationship with Krishna is eternal. Ale ten vztah s Krišnou je věčný. It's the only thing we can really claim ownership for in this world. V podstatě je to jediná věc, o které můžeme tvrdit o tom, že to je naše. And that's Krishna is mine. Krišna je můj. And I'm Krishna's. A já jsem Krišnu. And everything else is temporary and limited. Všechno ostatní je dočasné a omezené. So we spoke about helplessness, about focus. Takže jsme mluvili o té bezmocnosti a koncentraci. And the third aspect is love. A třetí aspekt je láska. So Srila Prabhupada said that the close thing to pure love in this world is the mother's love for her child. Prabhupada říká, že ta nejbližší věc, co se blíží lásce k Bohu, je láska matky k dítěti. So there is no closer bond of affection than between the mother and the child. Není žádná větší připoutanost než náklonnost matky k dítěti. No matter what our children may do, the mother cannot stop loving them. Ačkoliv děti mohou dělat různé věci, tak matka nepřestane milovat. No matter how ugly our children are, the mother sees them as beautiful.
Když má třeba děti, které jsou ošklivé, tak ona je vidí jako krásné. Even if a child rejects the mother and leaves home for years, the mother will receive him back with open arms at any moment. I když dítě opustí domov a odejde jinam, tak když se vrátí, tak matka ho vždycky velice ráda přijme zpátky s otevřenou náručí. So even more than the love of a mother for a child, Krishna loves us even more. No a Krishna nás miluje ještě více, než matka miluje dítě. He never wanted us to come to this material world. On nikdy nechtěl, aby jsme přišli do toho hmotného světa. But he respected our choice. Ale respektoval naši volbu. And although he was unwillingly, he gave us the permission to do. Takže nechtěně, nerad nám dal svolení, aby jsme šli. Still, he wants us to come back more than we do. A on chce víc, aby jsme se vrátili k němu, než chceme. So every step we take towards him for every step he takes 10 steps towards us. Takže když my k němu uděláme i ten krůček, tak on udělá 10 kroků k nám. So Krishna is waiting with open arms to turn to him. Takže Krishna čeká s otevřenou náručí, aby jsme se k němu obrátili. So when we chant, we need to open our heart to receive his love and reciprocate by saying his name with affection. Když zpíváme, takže jsme měli opětovat tu jeho náklonost a jeho lásku tím, že zpíváme s nákloností a láskou. So putting all our love and affection in the chanting. Měli bychom do toho našeho zpívání vložit veškerou lásku a náklonost. So the first aspect was helplessness. První aspekt byla bezmoc, The second, focus. druhý byla koncentrace. Then we spoke about giving our love and affection. Tak jsme mluvili o tom, jak dávat tu lásku a náklonost. And the fourth aspect of a mother crying, like a child crying for the mother, is longing. A čtvrtý aspekt toho pláče dítěte je toužení. It's extreme longing. Je to extrémní toužení. So the child is not just speaking to the mother. Dítě nejenom, že mluví k matce, It's calling out loudly. ale hlasitě volá. It's desperately. Je to zoufalé. It's crying as if there is no tomorrow. Je to pláč, jako kdyby neexistovalo žádné zítra. It's crying for the mother's comforting presence. Je to pláč po té utišující přítomnosti matky. So our chanting should be with the same intense longing for Krishna's association. Že naše zpívání by mělo být s touto stejnou touhou po společnosti Krishny. In Nectar of Devotion, the Rupa Goswami says there is one requirement to go back to God, and that's Laulyam. Tak Goswami píše v Nektaru o danosti, že je jedna kvalifikace pro návrat Bohu a to je lauryam. The intense free to attain. Intenzivní touha to získat. Great. So we must be so eager to attain Krishna that our intelligence is fixed on that purpose. Že musíme mít takovou touhu získat Krishnu, že naše inteligence je upevněná na tento cíl. Dus Pyav Satmika Buddhi Ekana Koranam, it's one-pointed intelligence.
Java se java týká Budhy, jednobodová inteligence. Like in the Bhagavatam, in the sixth canto, we have the history of Vritrasur, pure devotee. V křesťanském Bhagavatamu je příběh o čistě odaném Vritrasurovi. He was a pure devotee in the guise of a demon. Je to čistý odaný v převlečení za démona. And is offering beautiful prayers to the Lord using that same analogy of a child, of the mother and child. On tam vzdává pánovi upřímné modlitby, kde používá ten stejný příklad s tím dítětem a matkou. And the eagerness one must have to reconnect with the Lord to service. A tam zúrazňuje tu touhu získat pána skrze službu. This is Srimad Bhagavatam verse 6, 11, 26. 6, 11, 26. Vritrasura speaking. Tedy mluví Vritrasura. Ajata paksham ivamadaram kaga stanyam yata vatsarakshu ksuddahtaham priyam priyeva vyusitam visana manna ravindaksha vedikshate tvam. O lotus-eyed Lord, O pane svýma očima. as baby birds have not yet developed their wings, Ptáčata, kterým ještě nenarostla křídla, and they always look for their mother to return and feed them, neustále se těší na matku, která přiletí a nakrmí. or as small calves tied with ropes, A nebo malá telátka svázaná provazy. they are waiting anxiously the time of milking, Úzkostlivě očekávají čas dojení. when they will be allowed to drink the milk of their mothers, Kdy bude dovoleno napít se mléka svých matek. or as a morose wife whose husband is away from home, A nebo jako zasmušilá žena, jejíž manžel odešel z domova pryč. and always longs for him to return and satisfy her in all respects. A ona neustále na něj čeká a čeká, až se vrátí a uspokojí ve všech aspektech. I always yearn for the opportunity to render direct service unto you. Podobně já neustále toužím po příležitosti, abych ti mohl přímo sloužit. So we have looked at these four aspects of crying as a baby for the mother. Takže jsme rozebrali ty 4 aspekty pláče dítěte po matce. Helplessness, Bezmoc, focus, koncentrace, love, láska and longing. a touha. So when we chant, we need to realize that we are powerless on our own to make spiritual advancement. Když zpíváme, tak si musíme uvědomovat, že my sami nemáme žádnou moc dělat duchovní pokrok. We have to call out to Krishna with sincere feeling. Musíme volat na Krišnu s upřímnými pocity. So when we understand that Krishna is our source and our only savior, Když pochopíme, že Krišna je naším zdrojem a naším jediným zachráncem, then we will chant with a feeling that of saying to Krishna, I'm yours. budeme zpívat s tím pocitem Krišna, já jsem tvůj. When we are only a bit aware of Krishna's great love for us, unconditional love, our heart will melt, Když become soft. Yeah. Když se budeme aspoň trošku věnovat Krišnu lásku k nám, tak naše srdce bude měkčí. And we will be able to chant with affection. A budeme schopni zpívat s náklonností.
So we have to realize that Krishna is our only shelter. Jsme si uvědomovat, že Krišna je naše jediné útočiště. That then we will chant with intense longing for him. Tak budeme zpívat s intenzivní touhou po něm. That although we turned our face away from Krishna, Když jsme odvrátili naši tvář od Krišny pryč. he gave us a ticket back to Godhead by giving us the holy name. On nám dal vstupenku zpátky k Bohu tím, že nám dal svaté jméno. So we have to learn to appreciate this unending, this unlimited value of the holy name. Takže se musíme naučit oceňovat tu neomezenou hodnotu svatého jména. And how desperately we need Krishna. A jak zoufale Krišnu potřebujeme. Then we will make the chanting the first priority in our life. Pak uděláme zpívání první prioritou našeho života. If we have that humble state of mind, we can chant the holy name constantly. Pokud máme ten pokorný stav mysli, můžeme svaté jméno zpívat neustále. So these are favorable attitudes for chanting. Takže to jsou ty příznivé postoje pro zpívání. It's going together with a lifestyle. Sorry. It's going together with a lifestyle in goodness. A to všechno se pojí s životním stylem kvality dobra. And we see Vasudeva is on the highest spiritual platform. Vasudeva je na ten nejvyšší duchovní úrovni. He knows the danger of material intoxication. Zná nebezpečí hmotného opojení. He knows the effect of that intoxication. Zná účinky toho opojení. Avitam jnana itena jnana nityava. It covers one's spiritual intelligence. To vlastně pokrývá naši duchovní inteligenci. And it's very dangerous. A je to velmi nebezpečné. Therefore, we must have a lifestyle that we become afraid of these intoxications. Proto my musíme mít takový životní styl a musíme se obávat vlastně toho opojení. That Prabhupada said a few times, the problem with my Western disciples is that they are not afraid of Maya. Prabhupada několikrát řekl, že problém s mými západními žáky je ten, že oni se nebojí máji. That because it has a devastating effect on our consciousness. Protože to má zničující účinek na naše vědomí. That the tenth offense against the holy name is to remain materially attached even after understanding so many instructions on that. A 10. přestupek proti zpívání je udržovat hmotné svazky i přesto, že jsme pochopili tolik pokynů o těchto záležitostech. And that attachment is there when one is blinded by the intoxication of material good fortune, as explained in this verse. A jak vysvětluje tento verš, že tam to připoutanost tady je, když někdo je oslepen tím hmotným štěstím. So if we have, these are relationships the relationship between Vasudeva and Nanda Maharaj is a relationship between liberated persons. Ty vztahy mezi Nandou Maharážem a Vasudevou jsou vztahy mezi osvobozenými bytostmi. And such relationships are full of sweetness. A takové vztahy jsou plné sladkosti. The relationships between materially advanced people who are very attached A vztahy mezi materiálně pokročilými lidmi, kteří jsou pokročilí, it's very superficial. takové vztahy jsou velmi povrchní. There is, from the moment that there is no advantage in sense gratification anymore, relationship withers away.
A jakmile nám to nepomáhá ke smyslovému požitku, tak ten vztah jde to se stranou. The materialistic person always thinks in the back of his mind, what is there in for me? Materialista v těch vztazích neustále v pozadí přemýšlí, co z toho budu mít já. How can I exploit the situation for my benefit? Jak můžu, for the benefit of his body. Jak můžu tu situaci využít pro můj prospěch nebo prospěch mého těla? So we see also by that people have no time anymore for relationships. Vidíme, že lidé už dneska nemají vůbec čas na vztahy. And all the family members are taking lunch together. Ta rodina sedí u stolu a má večeři. But everyone is looking at this mobile phone. Každý kouká do svého mobilu. And sometimes talking with someone else. A někdy mluví s někým jiným. There is no time for relationship anymore. Takže už není čas na vztahy. If you want a relationship with someone, you need time to hear what this person has to say. Když chcete s někým vytvořit vztah, musíte mít čas vyslechnout si, co ten člověk říká. But no time. Není čas. The man comes home, has worked the whole day. Manžel pracoval celý den a pak se vrátil domů. And the wife starts to complain. A manželka se začne stěžovat. And he gets in addition all the frustrations from the wife on top. Takže ta manželka na ně nahází všechny ty frustrace. And life becomes hard. A život se stává peklem. That some materialistic people, their lives are hell. Život materialistů je peklo. But if you have a life centered on Krishna, Když máme život zaměřený na Krišnu, and there's no I and mine involved, a není v tom žádné já a moje, then relationships become very beautiful. pak vztahy se stanou velice krásné. And there's this sweetness in this relationship. A v těch vztazích je sladkost. Such a person becomes attracting everyone because it becomes everyone's friend. Taková osoba je atraktivní pro všechny, protože je přítelem všech. This is the character of a pure devotee. To je charakter čistého oddaného. Thank you very much. Any question or comment? Moc děkuji. Nějaké otázky nebo komentáře? Yes, please. I want to thank you very much for inspiring lecture. A otázka zní, že jste hovorili o tom, že jsme se mali do situace policie, kde jsme totálně zoufali a nezmocní. You said that we should get into a situation in which we are completely helpless and desperate. Automaticky mi napadne, OK, tak sa musím zbaviť všetkých mojich materiálnych benefitov. So automatically it comes to my mind that I have to get rid of all my material benefits. A vlastne tú pozíciu, čo mám v tomto svete, všetky tie externé veci, vlastne spraviť tak, aby ma neuspokoňovali. To arrange my material situation in such a way that this material situation in my life is not satisfying to me. But on the other hand, if my subtle and gross body are not satisfied, then I am disturbed and cannot concentrate on bhakti yoga. So how to put these two things together to be helpless and at the same time to be satisfied? Queen Kunti, she was praying
enough prayers of Queen Kunti. She's praying, please take away the bonds of affection for my sons, for the Pandavas. Ve svých modlitbách královna Kunti se modlí k Krišnovi, aby odebral pouta náklonnosti k jejím synům, pándovcům. The purport, Srila Prabhupada said, Queen Kunti is not praying to take away the affection for the Pandavas. A ve významu Srila Prabhupada píše, že královna Kunti se nemodlí o to odebrání náklonnosti k pándovcům. Because affection is natural. Protože ta náklonnost je přirozená. But she's praying to take away the material side of the affection. Ale ona se modlí o ohledně té hmotné stránky náklonnosti. What is the material side? Co je ta hmotná stránka? The material side is that she might think that the Pandavas are her sons. Hmotná stránka je, že ona si může myslet, že pándovci jsou její synové. So that's the skin affection. To je ta kožní náklonnost. That's not good. A ta není dobrá. So it's not by getting rid of all these material things. Takže to není tak, že se musíme zbavit všech těch hmotných věcí. Now we have to change our consciousness Ale musíme změnit své vědomí. and start using everything for the service of Krishna. A začít používat všechno pro službu Krišnovi. And that will make you satisfied. A to tě učiní spokojenou. So we have to change our quality of our consciousness. Takže musíme změnit kvalitu našeho vědomí. About satisfaction, Ohledně té spokojenosti. Srila Prabhupada speaks in a purport of 10.9 Bhagavad Gita. Srila Prabhupada říká ve výkladu 10.9 Bhagavad Gita. Bhagavad Gita said, Machita Machat Prana Bodhayam Spastam Katyam Samamityam Tushanti Shalananticham. The great devotees are always speaking and conversing with each other about Krishna and his pastimes, his qualities, and they are deriving great satisfaction from that, doing that. Ten verš říká, že ciudani mezi sebou stále mluví a konverzují o Krišnovi a jeho vlastnostech a zábavách a získávají z toho velkou radost, spokojení. The purport, second paragraph, Srila Prabhupada writes that this great satisfaction is for those who are advanced. A ve významu Srila Prabhupada píše, že tato velká spokojenost je pro ty, kdo jsou pokročili. In the beginning, we must find satisfaction, we must derive satisfaction from our service itself. Na začátku musíme získávat spokojenost ze služby samotné. What does it mean? To znamená, When we do service and we are not satisfied, děláme službu a nejsme spokojení, we have to perform service in such a way that it is done with an appropriate attitude. Když děláme službu, tak to musíme dělat tak, že to je se správným postojem děláme. Appropriate attitude is I do it only to please Krishna and I forget myself. Správný postoj je, že já to dělám jenom, abych potěšil Krišnu a zapomínám na sebe. And that's a pure inner attitude. To je čistý vnitřní postoj. And the attitude which will not give satisfaction A postoj, který nám nedá uspokojení, is saying this for me, this for Krishna, this for me, this for Krishna. je, když my budeme si myslet, tak tohle je pro mě, tohle je pro Krišnu, tohle je pro mě, tohle je pro Krišnu. No, we give everything to Krishna. Ne, my máme dávat všechno Krišnovi. So that is the pure attitude which gives satisfaction that can be derived from the service itself, even if we are not advanced. Takže toto je správný postoj, který nám bude dát spokojenost ze služby samotné, i když nejsme pokročili.
But if you cannot do that, Tak když tohle nemůžeme dělat, then you have to learn to engage your material desires in the service of Krishna. tak se musíš naučit zaměstnávat hmotné touhy ve službě Krišnovi. And then gradually you will come to that stage. A potom You will postupně, become purified. když se očistíš, tak se dostaneš na tu úroveň. This is what Lord Krishna explains in Bhagavad Gita. Tohle Pán Krišna říká v Bhagavad Gita. And Srila Prabhupada in the book. Pro pár výkladů. I hope that helps. Prostě ještě mi tam vrtá hlava, že vlastně, OK, nemusím se vzdát těch externích věcí, ale musím se vzdát té připutanosti k těm externím věcem. So I don't have to give up the external things, but I have to give up the attachment to the external things. But to me, it seems basically the same. You have to give up your attachment and use it in Krishna's service. Musíš se vzát té připoutanosti použít to v Krishnově službě. That and check all your possessions. A zkontrolovat všechny své vlastnictví. If there is something you did not use for 1 month, Když máš něco, co nepoužila 1 měsíc, give it to another devotee who can use it. tak to dej jinému oddanému, který to použije. That, anyway, it's a gradual process of purification. Je to postupný proces očišťování. But we must strive to do our service without material motivation, just to please Krishna. Musíme se pokoušet dělat službu bez hmotných motivací, jenom k potěšení Krishny. Our contamination of eye and mind is very deep. To znečištění já a moje je velmi hluboké. Srila Prabhupada writes, it takes a while to recover from this foreign consciousness, from this contaminated consciousness, which we are carrying with us mentally. Prabhupada říká, že to se bere čas, než se zbavíme toho znečištěného vědomí, které s námi jde mnoho životů. So we have to be a little patient. Musíme být trošku trpěliví. It doesn't happen overnight. Nestane se to přes noc. But we try our best and Krishna sees. Ale my se pokoušíme co nejlíp, to jde a Krishna to vidí. And he will reciprocate. A odvděčí se nám. And spiritual life is not, and it is not easy in this material world. Duchovní život v hmotném světě není snadný. But Krishna helps him. Krishna ti pomáhá. If you are sincere, Když jsme upřímní, you are too attached to something. jsme příliš k něčemu připoutáni, You are too weak to let it go. jsme příliš slabí, aby jsme se toho vzdali, At a certain moment, Krishna will be merciful tak v jednu chvíli Krishna bude milostivý and take away what you are attached to. a vezme ti, k čemu se připoutáme. Hare Krishna. Well, you said that we have to chant with this understanding that Krishna is our only shelter and savior. And how can I more realize this? How can I more have this understanding that he is my only shelter? Yeah. Jak můžu, bylo řečeno, že máme zpívat si vědomím, že Krishna je náš jediný utočiště. A jak můžu tohleto zlepšit, získat tohleto vědomí? We need to learn this. To si musíme učit. Srila Prabhupada gives 3 ways of learning. Prabhupada dává 3 způsoby učení. First class learning is by hearing. Prvotřídní učení je naslouchání. So one hears stealing is bad, and then one does not steal. Někdo jenom zasekne, že krást se nemá, je to špatné, tak to nedělá. One hears Krishna book, Někdo slyší Krishna knížku, the story of King Nrija. příběh o králi Nrigovi. After hearing that story, best not to steal from the Brahmins. Tak si řekne, já tak radši od Brahmanu nebudu krást. So you become very careful. Tak bude velice opatrný. Don't take it something with you that doesn't belong to you.
Nic si neber, co nepatří tobě. Second class is, yes, 1 year that stealing is bad, and then but one must see someone else being arrested and punished, and then okay, I will not do it. The second class. Druhotřídní učení je, když někdo vidí, jak někdo ukradl, byl potrestán, a pak si řekne, aha, tak ukradení není dobrý, nebudu to dělat. Third class is that one must be arrested oneself for thievery, for theft, and then we say, okay, I will not do it. Třetí třída učení je, někdo musí být uvězněn za to kradení a potom teprve si řekne, tak dobře, já už to nebudu dělat. So the easy way is by hearing. Takže to nejsnadnější je pouze naslouchání. Therefore we need to hear every day this Bhagavatam and Bhagavad Gita. Proto my musíme každý den poslouchat Bhagavad Gita. By hearing Bhagavatam, we become attached to Krishna and detached from matter. A naslouchání Bhagavatamu se připoutáme ke Krišnovi a odpoutáme od hmoty. It's a gradual process, Je to postupný proces, but it goes deep. ale je to hluboko. We need Utsaya, Nishaya, Taryat, Tat Karma Pavarti. Yeah. So Utsaha, enthusiasm to hear about Krishna. Potřebujeme ucádny šádhary a nadšení naslouchat o Krišnovi. That and confidence. When I continue hearing, my heart will come here. A potom důvěru, že když budu pokračovat v tom naslouchání, tak moje srdce se očistí. And patience. It doesn't happen overnight. A trpělivost, nestane se to přes noc. You may have to do it for 20, 30 years and then you feel the effect. Budeš to dělat 20, 30 let, pak ucítíš účinek. So yes, that's the process. That is otherwise, no, we can't get rid of it instantly. You must go to the process. Takže to je ten proces, že se toho nemůže zbavit okamžitě, je to prostě proces. But the process, 20, 30 years, it's not so long. We are, since time immemorial, moving from body to body. Ale že to veme 20-30 let, to vlastně není moc dlouho, vzhledem k tomu, že tady procházíme těli tolik život. So it takes time to recover from this foreign nature. Prabhupada říká, že to zabere čas zbavit se té nepřirozené nemoci. Když pak chtěl jsem tam přijatelný Tatrala opinion Jamakoti Sukrita Naladate. And another verse is Tam Eva Viditati Ritin Etinana Panta Vidate Yamara. You know what I mean? Tatrala opinion. And another verse is Tam Eva Viditati Ritin Etinana Panta. Another verse is said that we must know Krishna because there's no other way how to overcome the bads and that. Yeah. So we just prefer this first talk and the second one. The first said Tatra Lava Apimon and the second verse said to know Krishna is the best way. There's no other way. Mm-hmm. Yeah, you want to translate? Ten první věc říká, že jaká pravda jediná cesta je chtít tu poznat. A ten druhý říká, že poznat Krishnu je jediný způsob, jak překonat rozumí stání. A tam ten první říká, tak se jak to přeložit, tak se jediná cesta je
touha. No, touha. Tam je ten druhý říkal poznání. Dcera prostě. Ještě zpěchat. And thank you on that. If we know Krishna, we become attracted to Krishna. We're all attracted. Když Krishna je všem přitažlivý, protože když chceme poznat Krishnu, tak And then this Lalyam, this free to get Krishna will grow. tak ta Lalyam, ten chtíč do toho poznat Krishnu bude se zvětšovat. It will be natural. Bude to přirozené. Very nice. Thank you. Děkuji vám. Chanting Srimad Bhagavatam ki, Jai. Srila Prabhupada ki. Jai.